Čau všichni, dámy a pánové, dneska je ten den společně s Májou. Budou pořádný brikule. A víte jaký? Yoga brikule. Dneska společně s Májou budeme zkoušet ty nejhorší, nejtěžší, nejvíc hrusně recenzovaný, prostě nejšilnější yoga triky. Dneska budou housenky, protahovačky, roztahovačky, natahovačky, totální šílenství. Dámy a pánové, jestli já to dneska ve zdraví celý přežiju, tak už ani do 150 se jenom dožiju, protože yoga. Já takovej kořen, v pytle stvořen nebo hrabanej, takový to je pro mě šílený. 10 000 lajků, víte co uděláme, půjdeme s Májou na nějakou lekci. Nejhůře hodnocenou yoga lekci, prostě teda může být. Májo, to bude šílený. Jo. 10 000 lajků a bude to tam. Děkuji za každý like, odběr, zelení videjka a začínáme. Ty, počkejte. Ještě mi jsem něco zapomněl. Víte co? Outfit. Skoro podobnej. Ale mám tady něco, co prostě k józe patří. Legíny. A víte jaký? Úplný. A to se vyplatí. Vy všichni dneska budete naše porota. Já vám to vysvětlím. Každý ten náš yoga cvik bude nějak pojmenovaný. A vy do komentářů vlastně potom napíšete ten, který se nám nejvíc poved a nejmín poved. Takže vy jste dneska diváci naše porota. Prosím vás. Sledujte celý videjko, každý trik a potom napište ten nejlepší a ten nejhorší. Dámy a pánové, je to tu, je to tady, kořen a Mája jdu dělat jogu z nevídaný Prahy. Můžu vám říct, že tohleto je pro mě snad nejhorší zážitek, který dneska tady zažiju. Já a yoga, já takovej nevohrablý, poválený ty tučňák, mrkvoň, lachta, nevím co všechno, tady bude válet a bude zkoušet nějaký yoga triky. Majo, jdeme na to? Jo. Já bych sem chtěl začít něčím lehkým, ale my to máme samý pořádný nejhorší, nejtěžší, nejšilnější brikulózní triky. První triče, tady vlastně uvidíte, která on to jinde, já si na chvilku dáme ten obrázek, tady nevidíte. Ruce nahoru, hlavu dolů a tělo maximálně vzpřímit. Tak, drž to. Počkej, jak to vypadá? No, vypadá to docela dobře, dej si výborně. A jdi na mě nohy a drž. Ty brďo! Takhle to asi úplně nevypadá. Lásko, takhle to skoro jsi vzpřímená. A co, jak? Narovnej ty nohy. Já mám narovnaný. Jo? No tak se, jau! Spadnu jak želva z mrkvoně. Jo, toto je pořádně to želvoní triček. Přátelé, tady ten trik spočívá v tom, že mám vzít jakoby svoje ruce, vzpřímit se jak lachtánek. Ty brďo, co to je? Jo, tahle se hezky protáhnu, tak. A hlavně mi nezlom záda, prosím tě, jo? Aby táně hlavičku dopředu, tak. No, koukej se dopředu, lítáš? Létající Čestmír. Stop. Čapni mi ručičky a já tě vemu a vyšlu tě do světa. A počkej. No a co? Jo, no to není ono, já se musím držet. Co? Co? Koukej, já jsem držet. Co ti nesedí? Tak, dej mi ruce, chvilku. Takhle začneme, jo? Tak, a ty vem ty ruce. A chyce. A drž. Tak se chy. Tak se chytla jenom jednou rukou. No a ještě druhou, aby to dobrý. Tak, zpřímit. Najít balans. No. Jo, tak bolí ta zem. Najdi rovnováhu. V klidu ještě nespěchej. Počkej si, netlakuj. Teď vem ty ruce. A drž se. Já už jsem nakopla pindoura tady ze zádu. To úplně nakopla vajíce, ty jo. Majo, vemeš ty ruce, jenom je se chytíš. Tak si to pojď vyzkoušet. Ty mě neuneseš, že bys spadl mají hrušky, než by jsem byl dole já, nahoře já. Ti spadnu na hlavu, když se chytnu. No, tak mi spadneš na hlavu, no. Mě když tak chytej. Jo, já tě chytnu. Tak. Počkej, já jsem taková připravena. Já tě připravím na to. Tak, no, teď se chyť. Chyť se. Co nejde? Jdeš na kom do toho. Zlobila se dost. Teď dobyť, to se napraví, to se opraví. No, druhou, dej tam prostě. Jo! Bylo to tam! Přepište dějiny! Bylo to tam na chvilku. Jo! Výborně, dámy a pánové. Ježiš, pardon, to nebude nic. Já mám sedět až někde tady. No? Tak to mám jako vlíst. No, tak.
No. Počkej, máš, já uzlašíš mě. Kam? Na zadek, tady. No. To, no. Takhle? No. Tak, jedna. Ale počkej, ty musíš mít narovnaný nohy. Au, to nejde ale. No, jedna. Ty mi dej druhou. No, a dej se mě. Jdeme druhou nohu. A počkej. No, druhou nohu mi dej. Au, au, au. No počkej, dobrý. Jo. Jo. Ty jo. To je dobrý, Májo. Jo. Ty jo. My jsme yoga mistři. Ty, jak to jde? A zpívej, létající Čestmír, létá tam a zpět, zpět. Udělám s tebou, že dřep. Yes. To je spucený jak Digimon v lese. Tuhle ti mám držet? No, držím. A co děláš? Je to ten trik už? No to už je ono. Aha. A počkej, a já ti druhou ruku ještě nedávám, ne? No, jako jo, jo. Ale to jen tak. No tak pojď trošku, taky dej tam. Ale víč, já jí mám i takhle. Jdu takhle, a jo? A já mám takhle teda. Já nevím, jo. Výborně! Sorry, mi to zkouzlo, viď? Čo, tady smrdí kcanky na tom poli všude. Na smrdíme my, jo. To bude něco. Dáme opačnou z těch věcí, jo. Maja si lehne. A já musím, hele, ruce, vem mi ty nožky, takhle mi je sem houpni, máš si mě rozsek. Jsi stabilní? Jo. Fakt? Jo. Tak drž pořád, tak. Ručičky. Co je? Co mě házíš? Sliny. Počkej, takhle ti musím dát. No, a já poletím, jo? Říkám, že poletím, ne? To asi nepůjde. Myslím, že už jsi letěl. To asi nepůjde, ne? Počkej, jo. Jsi moc dlouhej, to nejde. Dobře, Myslím, že jsem moc krátká, já se dám. Můžu? A už letíš? No ne. Ještě ne? Ne. Aha, já myslím, že už letíš. Já jsem nějaký magický síly. Buja, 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 buja. Tři, dva, jedna. Kršně hlavně. Jo! Teď se převrhnu. Ruku jednu. Ruku druhou. Tak je mě, dej mi ručičku. Natáhni se. Počkej, ale já nemůžu. Co nemůžeš? Dej mi ruce. Tak. A nohy? Nohy. Se urvem. Výborně. To je ono? No. Držku ty roky nepevný. Drž, ale prvný. No, držíme. Co je? Co děláš? No. Chytám tě. Bzum, bzum, brekeke. Já, lomeš mi prst. No to je jenom prst, ten to přežije. Jo. Tohle to je, přátelé, podle mě takový triček dne. To. Tak. Jo. Tak. Tak. Ale já ti nedám pusu, jsi moc daleko. Tak se natáhni ke mně, ne? No, počkej, tři. Počkej, já musím jít blíž. No, pojď blíž. Tak. Jo. Tak. Jdu do kliku. Ah. Chceš? No. Pusínku mi dej. Ty mi hudla na Májo. To svoj dělý kousek. Takový malý ubrousek. Tak au. Pořádně se... Ježiš, ty seš ale koza moje. A hlavně mi nezlom vás, prosím tě. To bys udělal jenom raz. Tak, jdu do kliku. No. Tak. No a tak co děláš, dej mi hudlana. Au! Žereš o trávu. No, fuj. Fuj. Co? Zaletěl do huby nějaký brouk. Fuj, a mě úplně letěl do huby. Co to byla kavča, bude mě třeba bez uše. Fuj. Co se mě hezky utopí teď. A všichni věc nebudu bzuče bělat. Bzz, bzz, bzz. To jsem so mokrý jak drak, tyjo. Je, sorry. Co děláš? Teď ovem dal kolínko. Já jsem hrozný vodovaň z lesa. To tady vůbec nenejde. No. Tady musíš mít chodidla. Au, to nejde. Jo, to je výhled. Co mám dělat já? Já se dám na sebe chodidla. Takhle. Máš ale dělat nějakou svíčku, nebo co máš dělat? Koho? Se podívej. Jak víc nahoru, to nejde. No nahoru jedej. Jak nahoru? No prostě ty nohy vem a dej nahoru. Teď já musím jít mít tady na to. A já nemůžu zlomit jinak. To jde jenom takhle. Počkej, tam ty nohy. Máš být ve svíčce. Ve svíčce. To je tohle, ne? Jau. Nechápu, to nejde. A já to taky, jak to mám udělat takhle? No, do svíčky běž. Oh, ty mi dostrneš vejce! No.
Tak, tu ty jedeš. No a počkej, já vydrž ještě takhle. No ty udělej, ty z nás vedí ten zadek. Vy teda si pijám, co musím dělat. Ty nás vedí zadek. Už ho zvedám. Už? Jo, a ruce máme spojit, ruce. Co? Ruce máme spojit. Tam nedošáhnu. Tak se prodluž, ne? To je pro... Jau. No ale dobrý, byli jsme tam. Že to byla taková jogistka bývala. No, to víš, že jo. Jestli dáte těch 10 000 lajků, jim půjdeme s vámi do nějakého toho studia. Tady mi ukážeme, jak se ty věci dělají, že jo? Jo. Takhle. Dej mi jednu nohu a druhá ti poletí do vzduchu. Jestli mi kopneš do hlavy. Já se bojím, že do šlapu. Počkej, tak radši tuhle nohu. No to je jako lehčí, jo? Jo. Jsi fakt krysík. No. Dobře! A ty pady na mě pryč! No. Ty jsi to fakt udělala. A poslední cvik, který tady je. Hele, Májo. To nemůžu dát tohle. Jak ty nohy tam. Au, to nejde. To teďka jsou prostě i nejhorší cviky, prostě to nejdou. Au. Tak jak já to udělám? Opřít. Počkej, já si budu... Držet kolena. Cože? No, jedno koleno drž. Ne, jau, držíš mi nohu. No tak to ti musím držet. Au, to bolí. To zvládneš, jedna já noha. Zvládnu. To je nejtěžší trik, to musíš dát, vydrž jau. To. Přežij to, nemícej, jedna. Jau, mě lámeš hele nohu. No tak to se dá dělat, jau. Ti přilomím tu nožičku, no. Jau. Tak rychle, jo. Takhle, hele, jedna, druhá, a chytí kolena. Jedno. Jedno kolena. To je lejtko, ty Jarine. Tak. Ty to musíš udržet. Jak to mám udržet asi? Prostě drž. Jau. No, jedna. Počkej, tak já ti budu au, držet něco jiného. To spadnem, jo. Tak tři. Drž mě, jak chceš, no. Tři, dva, jedna. Hele, takhle s nás se cení, ne? Ten to už to byla pecka. Jo, to bylo super. Vy, to bylo skvělý. Jogi za náma, já si myslím, že jsme si ji totálně užili. A fakt mě to překvapilo. 10 000 lajků a půjdeme smát do nějakého nejhůře hodnocenýho, jak se tomu říká? Jogovýho. Na jogu. Jo. Prostě na jako nejhůře hodnocenýho jogovýho studia v Praze. Dáme se tam nějaký cviky s nima. Přátelé, děkujeme za každý like, odběr, zní videjka a hlavně všichni hlasujte, protože a poněvadž nás zajímá, co se nám podle vás nejvíc povedlo, nám, dvou. Tak čau! Ahoj! Děkujeme všem, ahoj, díky moc.